jestli je do budoucna nějaká naděje, že by mohl být realizován silniční obchvat silnice 1/9, v podstatě, který byl zahájen před Českou Lípou a aspoň trošku by mohl už ulehčit té silnice mezi Lípou a Borem, která patří k nejvytíženějším republice. A je bohužel smutnou realitou současnosti, že v těch prioritních projektech na ministerstvu dopravy a ŘSD tato stavba není. Ředitelství silnice a dálnic je připraveno dokončit tu stavbu ze Sosnové na křižovatku v průmyslové zóně, na dušíme se ulicemé Dubická v České Lípě, s tím, že samozřejmě je úkolem hejtmana a samozřejmě i místních starostů a zastupitelů, až bude nainstalován nový pan minister dopravy, ho přesvědčit o tom, že propojení Liberec, Česká Lípa, Děčín a Ústí je samozřejmě velice důležité, protože současný stav všech těchto spojení v republice je takový, že spojení Praha, krajská města ještě na docela slušné úrovni, ale spojení mezi jednotlivými krajskými městy po obvodu je spíše neexistující až na nějaké čestné výjimky. Takže je to určitě nějaký úkol do budoucna tu silnici dostat do seznamu prioritních staveb. Ředitelství silnic a dálnic prostě vysoutěžilo v listopadu novou firmu na údržbu zimní. To znamená, my jsme chtěli věci s tím, jako je zimní údržba, probíhat a tyhle věci. Protože pak vás nikoho nezajímá, že není prohrnutá jednička a dvojky jsou. Takže ty věci jsme řešili, takže by to prý mělo být pořád. Pro běžného občana je velice nesrozumitelné a vůbec jako těžko zjistitelné, která silnice komu patří, a je samozřejmě logické, že první, co uděláte, když jste s něčím nespokojený, tak jdete na tu nejbližší radnici a vy nadáte panu Dořákovi nebo panu Vosečkému nebo jinému starostovi nebo starostce a chcete po něm nějakou nápravu, a minimálně to označení těch silnic tou cedulí informuje řidiče o tom, že ta silnice patří kraji jako takovému, a už jsou asi dokonce 4 úseky, kde jsme ty cedule nechali a už jsou opravený. Tak já vždycky říkám bývalým kolegům, že by bylo fajn, kdyby ty cedule tam nechali, že to je samozřejmě velký tlak na vedení kraje pro to, aby ty peníze na opravy se nic dál intenzivně se scháněly, protože bez těch peněz se ty opravy prostě udělat nedají.